Tak, vážení přátelé, vítám vás u procházky vesmíru. Dneska už to bude poslední procházka tady v tomhletom smírném foliovníku, protože je tady ohromně vedro, takže už to bude úplně poslední věc, na kterou budu teďka odpovídat. Mám tady otázku, když naciťuji druhého, co se vlastně děje? Když naciťují druhého, co se vlastně děje? No tak ono z určitého úhlu pohledu je to super, protože máme pocit, že partneři tady k tohleto mají často v tom začátku, že naciťují vlastně toho druhého a cítí to, že je to super a že mají stejné myšlenky a mají stejné pocity a jsou na té stejné vlně a pak ta komunikace je samozřejmě mnohem snadnější. Ale to je dobré a vůbec na tom nevidím nic špatného, pakliže se nechodí do těch prostor záměrně do člověka, který vlastně nedal svolení. Ale to je taky druhá věc, tam vždycky ten karmický ocas má ještě svoji dohru, takže to je ještě druhá věc. Ale pokud se budeme bavit o tom naciťování toho druhého, a v prostoru duálním, kde se používá duální mysl a už jsou takové trošku jemnější energie, tak tohle to probíhá velice často si naciťujeme druhé lidi, abychom cítili, jakým způsobem se tam cítí a co si myslí a tak dál. To je v prostoru té duální mysli. Je mezi tím rozdíl, který úplně nevím, jestli vám dokážu teď tady zprostředkovat, ale ten rozdíl je mezi tím poměrně velký. Protože v momentě, kdy používáte jednotnou mysl, tak vy nenaciťujete toho druhého. To se děje úplně... To se jenom děje, tam není žádná myšlenka, že bych nacítila toho druhého. V tom je velikánský rozdíl. To se děje pořád ve mně, ale není tam ta myšlenka. A v tom je ten velký rozdíl, protože ta myšlenka udělá vlastně to napadení do toho druhého. Já když si skrze myšlenku vejdu do druhého, tak já ho vlastně napadnu, nabourám mu nějakou jeho část. Ale v prostoru vědomí se tohleto jenom děje. Ten rozdíl, úplně nevím, jak bych vám měla přesně zachytit, ale zkusím vám to říct takto. Když si naciťujeme člověka z chtění, tak my jsme jako kdyby zvědaví, jak ten člověk se cítí. Ale z prostoru vědomí, z prostoru jednotné mysli, my vůbec nechceme vědět, jak se ten člověk cítí. To jenom proběhne jako blesk, ale je to v rámci nás. Není tam žádné venkovní chtění, které by něco chtělo. Prostě ta zvědavost už v prostoru jednotné mysli vůbec není. Že tam to funguje jiným způsobem, přes ten globál. Protože tam zůstává jenom ta bytí, zůstává tam jenom ta přítomnost a není tam nikdo, kdo by chtěl vědět, jak se ten člověk cítí. No a to je vlastně ten živý život. Miluju vás.